Vím za druhým, tenkrát mám pocit, že Saudi Coupe je Quattro. A uvidíme ho tady za pár minut taky za volantem jiného vozu zase. Ale teď se vrátíme k tomu, co tady máme, protože máme na startový rampě, když jsme byli u těch legend, tak další legendu, Jindřich Štolfa. Všichni jsou vlastně legendární tyhle zkušení závodníci. Vašek Vorel už má taky hodně odježděno. Povedlo se to upravit a druhý den už to bylo lepší, tak věřím, že tady už to bude odtudně vzety naplno. Škoda favorit. Plus původně Vlasty Čuřína, pilotová pod pilotáží Jindřicha Štolfy. Škoda favorit a tenhle vůz je obsazen posádkou skvělou, posádkou dá se říct legendární, ale pořád vynikající. Jindra opět předvedl svůj a je z toho desátá příčka celkového pořadí a vítězství v té třídě E1, která letos tady byla obsazena opravdu skvěle. Byla to krásná vzpomínka toho, jak se kdysi závodilo v té třídě A1300. Jindřich Štolfa Vaškem Vorlem. Tak, pod start cílovou rampou.
Zveme, je to posádka, která stejně jako Pepa Peták startovala za automotoklub Pačejov, že jste si tu letošní premiérově dvoudenní pačejovskou soutěž užili, jak se patří, že jste si užili ten krásný souboj s Pepíkem Petákem a za to vám kromě věcný ceny patří pochopitelně i pohár a náš velikánský obdiv a potlesk. Jindřich Štolfa, Václav Orel. Která byla pro historiky vypsána jako jednodenní a pro současné vozy jako dvoudenní. Je posádka, která nám se teďka přiváží ukázat z Brusu novou, zkrácenou verzi téhletý škodověnky.